Ale teď v době toho sociálního distancování a tak, jaký je tvoje oblíbený místo, kde seš jako sám? Doma, proč to řešíme? A nechceš jít třeba někam na konec světa? Doma, budeš úplně doma, bez... doma. A tady jsem já teď. Tak táhni. Tak táhni. Okay. Takže. Ježiši, to... Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je čekání na to, až se Martin nějakým způsobem jako to vymáčkne. Co se mohlo ještě tam dát? Normálně to střihni tak, aby tam bylo nějakých 10 vteřin toho, než jsem promluvil. To je úplně ideální, podle mě. No a teďka jste museli ještě čekat, než já dopovím tady tohle, co jsem mu mohl říct krásně potom, že jo. A teďka zase dál čekáme na další věci. Ačkoliv já už se mačkám a nic se neděje. No a dneska řešíme. A lidé se ale stále dívají, víš, to je to zajímavé. Jako, no, podívejte se, na co jste ochotní se dívat, třeba snídaní. No a dneska řešíme, já už nejsem ochotnej. Dneska, Martine, řešíme, kam nejdál a do nejzajímavějších míst se dá zašít, pokud chceš být skutečně, ale skutečně sám, protože dnešní doba vyžaduje taky dodržování nějakých principů, že jo. A když chceš ten princip dodržovat vložně jako solidně, tak prostě bys měl být někde daleko od všeho ostatního. Máš v reálném světě nějaký místo, kde jsi třeba byl, nebo kam bys chtěl, který je jako odlehlý místo, který bys chtěl navštívit, a tam by bylo jako dobře ticho a klid. Ano, ano. Jakože si představuju takovou tu izolaci, jo. Ano. Já vlastně, když to tak přemýšlím, tak jako můj ten největší sen byl Pripyat, jakože z tohohle hlediska tam v životě nemůžeš být sám, no, takže to je ten největší problém tady toho, to bych se tam musel vyloženě vloupat jak nějaký stalker. Ano. No, ale, takže to je jako jedna z věcí, která mě lákala, ale to jako skutečně není tak daleko od lidí, stejně jako jestli mě láká něco, kdybych si chtěl jako sám hajkovat, abych to jakože protrekoval, jo, tak mě láká Island nejvíc, jo, což jako taky technicky za to není nikdy moc daleko od lidí, protože ten ostrov je pěkně malej, jo. Takže, jo, jakože vlastně nemám to tak až tak izolovaný, no, jako. Jo. Jakože by si prostě vzal baťoch a šel bys. Jo. No, je to prostě to takový to, jakože, hele, já ti řeknu jako moje ideální představa, jo. Okay. Moje ideální představa toho, jak se dostanu na Island, jo, je piloťák na malý letadlo. Dobře. To je první věc. Letě do Británie tím malým letadlem. Dobře. Jo, teda to, na pronajmutý. A následně, jo, nějakým způsobem nákladní lodí na Island z Británie, ideálně. To je takový ten, a tam dorazit s baťohem teda a pak zjistit, kam chci jít. To je takový to supermanský intro. Já bych to nazval jinak. Jo, jasně, ano. Když cestuješ prostě tím jako undercover, sama prostě se tam makají na té lodi a ty tam seš jenom ten bagel a víc a jako kouká vítr a vlny jsou. Tak se to jako nebral jako takhle. Ty vysíš nad zábradlím a myslíš, že jsi neměl mořskou nemoc a máš jí a už by tam záběru asi nebylo, ale... Když si představit superman, kdyby měl tu mořskou nemoc. Ten proud, by to takhle odsunulo tu loď. Dobrý, no. OK, to zní dobře. Pod Island bych se rozhodně podepsal, tak jsem to měl v plánu. Dokonce v pár případech, když jsem měl už vážně jako všeho dost z hlediska, no, jak věci fungují na světě, tak jsem měl vyloženě těžce v plánu dělat aspoň na rok na nějaký farmě na Islandu. Vyloženě jsem si ji i našel, už jsem jim skoro napsal, ale jsem si řekl, že možná bych měl pokračovat ve věcech, které jako stojí za to pokračovat. To už je dávno teda. Jo. Ale pořád jsou tam, když tak, kdyby chtěl, tak můžeš prostě se zašít na nějaký farmě, ale absolutně odříznout se od světa, bylo by to super. Nicméně, teda dobře, to je tady ta jedna věc, že? A máš nějaký místo, kam by ses chtěl jako podívat? Tedy jako víš třeba, že je... Ty myslím ještě, tady to je track, nějaký jako místo vyloženě, kdyby se jako chtěl jako to je jako, že by tam člověk přenocoval nějakou dobu. Hlavně nejvíc lákají ty opuštěný města, kdyby něco to bylo, tak by to muselo být nějaký jako pěkný opuštěný jako město. Kdyby se takový jako Fallout experience. No, něco takového, no, jakože a člověk má takový jako postapokalyptický skoro pocit z toho, no. OK, napadá mě takový ty opuštěný, respektive nikdy nedostavěný města, kterých je docela dost v Číně. Když tam se řekne, tady postavíme okres, skoro okres, obvod, a tam najednou vznikne a pak za ní nikdo nezaplatí nebo se nenaplní a najednou tam existuje město, že jo? Tady postavíme Prahu. Jo, no, vlastně, no. Tak to tam funguje skoro. Dobře, to zní zajímavě. A nějaký konkrétní teda, ne, prostě no, asi ne, okay. To takhle z hlavy asi úplně nedá. Ale já jsem schválně koukal, když tam je samozřejmě, když člověk brouzdá na Atlasu Obscura, to tam najde občas nějaký zajímavý místa, akorát oni tady mají třeba jako 15 jako mírumilovných míst, na kterých se dá jako bejt od lidí. Já nesouhlasím úplně se všema, což samozřejmě je můj stupidní názor, že jo. Ale prostě některý z nich se mi líbily, a nebo spíš reflektovali do určitý míry nějak, jako co by člověk chtěl zažít, jo. Hned na začátku musím říct, hned jejich první věc, na rozdíl od hromady dalších, se mi docela líbila. Viděl jsi někdy tady tu, Patrik, fotografie, takzvaného Loadley Castle, který ve skutečnosti není nikdy, není to vlastně hrad, není to hrad Saudské Arábie. To je zajímavá záležitost, to nevypadá, že by to nebylo turisticky navštěvovaný. No to ne, no, jako je to navštěvovaný, je to s tím, že je to nedokončený chrám, ve stylu skalního města jako Petry, ale je to vyloženě vlastně jeden, no skála, prostě kus skály a vevnitř tak nějak jako nic moc není. Akorát je to prostě, mohl bys tam jako tak sedět a čekat a rozjímat, protože kolem je poušť, to Saúdská Arábie. S tím, že teda, co je na tom zajímavý, nejenom ten vizuál, to jako rozhodně. Vyloženě já tam vidím jako, to se Minecraft totál. No ale kdyby si byl, buď z Minecraft pohledu, jo, anebo jako fanoušek architektury, tak ta nedostavěnost by tě dala spoustu času k rozjímání, protože to je unikátní způsob, jako velice unikátní ze světového měřítka, jak jsme schopni dneska pozorovat stavební postupy. Tady těch věcí, jak to lidi postupovali, když tesali právě takovýhle chrám jako do skály, jo, takže ty by si tam mohl vyloženě trávit Kanadou. Ano, tak. Si do toho vláčíš tak dlouho, jestli tam objeví takhle ty prasklinky. Ano, a pak to odpadne. Pak vezmeš ten blok, já nevím, co za problém. Já úplně vidím Martina Cestovatele časem, jak učí stavitele pyramid a pak se to změní na naší realitě. A tam jsou takhle ty jako písek, prostě tady nějak drží pohromadě, protože to je blok písku, jo. No, dobře. Jako on není právě, je zajímavý spíš tady z toho důvodu, jo. Jako mně se líbí jako myšlenka přesně to jako z historického hlediska, ale že bych, protože takhle, co bys tam jakoby dělal sám, no, musel bys mít vodu a všechno a jako nic, jo. Zatímco. No to přijde v pohodě jako. Jo, jako je to v pohodě. Zatímco třeba na Faroe Islands, což jsou u Nového Zélandu ostrovy, existuje maják, protože není nic lepšího pro psychiku než dlouhodobý pobyt na majáku odloučen od lidí. Ideálně s mrtvolou připoutanou venku. Ideálně, vůbec nevím, na co narážíš. A samozřejmě tady to je teda na docela nepřístupný zóně, kde teda kam můžou chodit turisti. Doufám, že zase jsem dal obrázek, ale s tím, že jako turista se tam dostaneš pouze po cestě, která trvá asi 2 hodiny z nějaký jako přístavní zóny, a ta cesta je relativně nebezpečná nad útesama a nijak nezajištěná. To znamená, že pokud tam budeš jako strážce majáku a máš docela solidní šanci, že se k tobě nedostanou všichni do sebe právě, buď že se vrátí nebo sklouznou, no nebo přes poleješ nějaký kamery, aby se tam nedostalo. Já úplně vidím, jak tam je člověk s tu airsoftkou jenom to, že domouká někomu. Aby si měl absolutní klid, no. Takže jako tam se dá dostat, letí tam, myslím, že to se splnilo tvojí malý letadlem, protože tam se dá dostat pouze malým letadlem na jeden z větších sousedních ostrovů, odkud se dostaneš lodí právě tam. Jsme doma, tyjo. Takže jako podat, což mimochodem vlastně platí, tady to by se mohlo vztáhnout na skoro veškerý ostrovy v oceány a jako prostě od Austrálie směrem ke Spojeným státům, když to vezmeš, nebo do Ameriky, protože já jsem třeba kdysi dávno, když jsem samozřejmě ještě hotel Danny Kerna. Ne, ostrov Rota, ale tam se dá přistát letadlem. Rozhodně. Máš plánu se mě vypravit? Samozřejmě, že mám plánu, ale jak já neexistuje scénář, kdybych letěl do Austrálie a potom neletěl hezky takhle na Guam a z Guamu na Rota, jo. Úplně jako daný totál. Jako. Já to, že nemám mezinárodní jméno tady v tom, ale dobře, no. Já se budu muset najít něco patricijskýho. Já se teda těším, a ještě do Španělska budu muset někdy na to, do toho města Rota, to je taky důležitý. Město Rota taky? Samozřejmě. Nebudu si nějaký trampák, co máme jenom ostrov, ne? Ani fér, tady to. Diskriminace na základě jména, to hrozný. S tím, že teda tam vlastně každý ostrov prostě ta doprava probíhá takovýmhle způsobem. Tam byl dokonce Danny Kern měl jednu knížku o Kiribati, což mělo být vlastně ostrov zase odříznutý, že od světa, kde dobroci stavěli stavby a svoje příbytky, které měli jako napodobovat lodě bohů. Víš, to taková ta klasická story tam byla. A tam se právě mohl dostat pouze tím, že si letěl zase letadlo 2 linky, 2 malé letadla a loď. Což je prostě přesně ten dobrodružný způsob. Akorát, když jsem začal, jednoho času jsem to plánoval a ta cena, ještě než se dostal k těm lodičkám, byla nepříjemná. Když lítáš někam, kam nelítá skoro nikdo jiný, tak nevěřím, jak to může být drahý. Tyjo. Takže tam nemají Rota International Airport, jo? Ale musíš zamakat, aby tam bylo, ale zase když si uděláš Rota International Airport... Já nemůžu si udělat Rota International, už existuje Rota International Airport. Na té Rotě, nebo je to někdy? Jak velká je sakra Rota, tyjo? Docela dobrý v pohodě. Já jsem prostě, já úplně vidím ten příjezd, ten tvůj přílet, teda kdy tam přiletí, že si přijela na dovolenou a pojď vidět ten pás a nesejte do skal. Kolik tam asi žije lidí, který se jmenuje Rota? OK, majáky, že jo, majáky jsou jako fajn, ale to je jako, on je samozřejmě, pokud by byl taky automatizovaný, neudržuje zase tradiční problém dnešních majáků, že nemusí tam být dva lidi, kteří se zblázní a navzájem se zmátí, že jo, nebo zabijou. Samozřejmě. Tak to je standardní problém. A ještě abych nevybíral samozřejmě všech 15, protože to mě nebavilo, tak se mi líbil, lomeno nelíbil. Jo, tady to bylo, jasně, Řecko je blíž, ale ne? Řecko je blíž. Existuje ostrov, na kterém není absolutně nic. To znamená, že pokud tam chceš bejt, tak tam jako bejt jako můžeš, nikdo tě potravovat nebude. Jo. A je tam máš starý Rota International Airport, já nevím co. Zvětší mi to, jak to je velký ten ostrov? Ten ostrov je jako, je takový menší, no. Čuva. Toto letiště to je jako přes pětinu, no, jako. To je nějakých 20 km, 15-20 km, ne? To měřítko ukazovalo. No, jo, to bude něco takového, no. Ale mají mezinárodní letiště. A mají mezinárodní letiště, no. Sice to možná znamená, že tam je dráha, která letí do jiného státu, ale jako furt to je mezinárodní. Ale to musí mít status nějaký, ne? Ten ostrov byl důležitý v době druhé světové války. Jo, jo. Já předpokládám, že máš naprosto načteno všechno o ostrově Rota. Budu muset hodně hledat tady něco. To je tvůj ostrov Kořenář. Co to je s kořením, nevím, já si ho založím asi. Spice Island. Ano, já až budu velký kluk, tak si prostě nechám navozit Tatrovkou někam písek a prohlásím to za ostrov Kořenáře, proto abych ho měl. Což ale by mohlo být třeba něco takového. Tady to je ostrov u Řecka, Monistrodofadon, kde není fakt absolutně nic, nikdo tam nežije a jsou tam jenom zbytky chrámu, teda kláštera ze 13. století. S tím, že teda on je jako nepřístupný, což mi přijde hrozně nudný, vzhledem k tomu, že tam nikdo nebydlí. Takže ale jako nepřístupný takovým tím způsobem, jak je tam asi plot, no, jako nebude tam minový pole, a když tak si vezmeš krysu, ne? No, krysa to vydeší, ale. No, takže to mi jako přijde zajímavý, minimálně na nějaký kempování a tak. Samozřejmě problém je, že ten, jak tam nic není, tak tam nic není, jo? To znamená, že žádná infrastruktura, ale byl tam klášter, takže předpokládám, že něco museli pít. Takže předpokládám, že tam je někde studna. Aha. Takže já bych tam jel, našel studnu, ta by byla kontaminovaná a musel bych si zabrat to by bylo ještě větší sranda, abys tam přišel, že jo, našel tu studnu a pak se tam nějaký spisky tam našel, že jo. Ty bys to používal tu řečtinu, který totálně rozumíš. A dneska jsi tam dočetl o té chvíle, co vyschla studna, jak jsme tam nebyli schopni žít. A Patrik udělal jenom kruci. Něco na tom bude, co jako z logiky věci, no. A samozřejmě, jelikož to je přesně takový to typická středomořská krajina, kde je prostě tráva, šutry, kameny, pak šutry a křoví s bodlákama, že? Jasný. Takže jako tam by se spošušňal na strašné spoustě jídla, předpokládám, a různých plodů. Asi bys mohl by si trávu a tak, no, asi předpokládám. A možná nějakou jinou krysu, která by tě vypadá to spíš jak pevnost, než krátka. Jako vypadá, no, ale byl to skutečně klášter, no, zajímavé. Tady je vidět, že tady to je ještě z funkčního období z 18. století, takže nějakou dobu to jako fungovalo, no. Ale oni ho zrušili potom, co tam byl nějaký fakt brutální nájezd pirátů, prej. Takže jako fakt asi jako už se tam nikomu nechtělo být, protože tam nikdo daleko jim nepomohl a piráti tím pádem to věděli a dělali. Nechtěli jim do studny. Rozhodně, to je to, co piráti dělají. To nebudu pít, ne? Děka přijedou, poberou, znásilněj, namočej do studny a jedou dál. Tak. To je příjemný. To je hrozně problém. Ale co se týče ostrovů, tak já si myslím, že já bych měl jako kořenář nárok na ostrov ještě jeden. To si nedoskytnul, což je, oni ho tady pojmenovali, je to Wellesley Island, oni ho nazvali Just Room Enough Island, což je ostrůvek ve Spojených státech, ve státě New York, kde je vyloženě jenom domeček, to je plocha nějakých 15x15 metrů. Tam mám trošičku problém z dlouhodobého hlediska, že tam možná stačí trochu menší vlnka a tím to končí a můj ostrůvek by jako skončil. Já když už bych teda ostrov, tak bych asi něco, co by bylo trošičku nad hladinou, jo, aspoň kousek, aspoň nějaký životní prostor, abych se nenudil a byl se schopný třeba opřít dvojnej strom delší den. Já bych tam chtěl být dlouho. Jako kdyby si chtěl jako dva stromy, jo, tyjo, tady, no, tady koukám jako Hogo Fogo, Patrik Kořenář, jo. Kořenář potřebuje, víš co, přírodu jako z principu. Jako víc kořenů. Jako takhle, no. Ale co se týče, tam těch jako míst bylo víc, ale to je takový jako každý to místo, že jo. Já totiž přemýšlím, jako když jsme u té samoty, to je ta myšlenka, že jo. Já mám jako rád jako klid a tak, jako občas mám rád jako šum lidí, když je slyším v pozadí na práci, na odpočinek a tak. Blbý je, když z toho šumu vylejzá něco, co se mi nedá poslouchat a nejsem schopný to odfiltrovat. Jasný. Ale zase, když jsem jako hodně daleko, tak přichází ten komfort toho, ztrácíš komfort toho být někde, kde je hodně lidí, protože tam to většinou znamená služby, že jo. A najednou jako často ten komfort zjišťuju, že jsem si relativně zvyknul a že bych jako asi se přizpůsobil a tak, ale tyjo, nevím, jak dlouho bych vydržel takový. Ale já ti řeknu, komfortní šum mi byl narušený, teďka jsem seděl v kavárně nedávno. A normálně, že tak jako člověk jen tak jako dělá si ty svoje věci, najednou slyším prostě od stolku, jo, kousek ode mě. Tak to bylo to, tam evidentně nějaká ženská doučovala ekonomiku, jo. A prostě tam počítali na kalkulačce, jo. Na kalkulačce tam počítali 19% daň za 100 tisíc. To mi zásadně narušilo můj komfort, jo, jako. Je to proces, Martine, chápeš. To byl hluk. Musíš tomu dospět, k tomu procesu. To nemůžeš počítat takovýhle věci z hlavy, ježišmarja, to by si ztratil ten proces. To mi teda říkala matikář, mimochodem, si dávno, že musíš ukázat, jak jsi k tomu dospěl. Jo. Takže proto to, že napíšeš výsledek, nic neznamená. To já souhlasím. Jo. Ne, pokud nejde o to zadat do kalkulačky. Jo. Tady jsou věci, kdyby to bylo jednodušší, no. A to je ten moment, kdy jsi chtěl jít na Rota ostrov. Jo, to ano, to jsem si dávno řekl, to jako Rota mě očekává. Jo. Já ve skutečnosti vlastně to, já mám sice jako místa, který bych strašně rád navštívil, ale nevím, jak dlouho dobu bych tam chtěl jako trávit. Jsem si docela jistý vesmírem, kdyby mi tam chtěli nechat díl, tak se s tím smířím, ale je mi naprosto jasný, že spousta věcí by mě tam štvala. Si říkám, jak se třeba. Bych aspoň jako, to je přesně, co bych měl udělat, když budu na ostrově Rota. No. Tak jako Rota není za jako nejvíc zrušující místo na světě, jo. Takže jako jestli třeba, já nevím, obejít celý ostrov. Myslím, že to je dobrý způsob, nebo... Ne, měl by si upravit terén tak, aby speloval to jméno, nebo vít na nejvyšší horu a tam dát vlajku... Je pravda, nejvyšší hora to je dobrá, no. Nejvyšší hora. Na nejvyšší horu a dát tam vlajku pořadu, si myslím, jo, že to je optimální. A jako udělat to toho, že udělat, nafotit to i s tím ostrovem v pozadí a dostat to na Google, jako aby to lidem nabízelo tu fotku, když si někdo najde Rota, víš. Jo. Zamakat na SEU, aby lidi našli primárně ostrov Rota. Když to prostě budou hledat ostrov Rota, tak prostě tam já budu s vlajkou. Ano, anebo prostě Rota, prostě víš co, naklíčuješ si všude, jakože je to ostrov tak a Rota už. No jako. No prostě, tak to bude, no. Počkat, otevři anonymně Google. Ano, samozřejmě. A hoď tam Rota. I obrázky, hele, zjistíme, co to... Dobře, zjistíme, lidé už to dělají taky, předpokládám celou tu chvíli. Takže... Nějaký klub, je tady někdo se zbraní. Co špatný, to. Nějaký města, Nino Rota. Až tady, jo, jsem já, fakt. Tady seš ty, no. To je špatný. Tady nějaký Afghánistán. Pak je tady Rota na autě. Ještě nějaký Nino Rota je přede mnou, co? Jo. No, tak to je špatný, hele, to no, musíš na tom zamakat, hele. Neboj, zamakám. Já mám pocit, že to nám Kořenář. No a hodnista vlastně ještě kruci dal, hajzl jeden. Až ve druhém řádku jsem. Ten mě štval od začátku, Josef se jmenuje, ne? Jo, Josef, tyjo. Pepo, krucinál. Je, počkej, no. Se neznáme, to. Budeš muset, jo, zamakaj, ale. Protože nás je asi 13 reálně s tím příjmením jako chlapů v celé republice, to nebo 20 nebo něco takového. No. Ach jo, dobře, no. A jako, ale dominuje to, jo. Dominuje to docela masakrálně, co? Až tady jsme jako my, až tady děde Kořenář. To je hodně špatný, ale to. To je tak zajímavý, co? No nic, no, ale každopádně, proč to řešíme? Teda, proč řešíme tyhle hovadiny, ne? Proč jsme řešili ty opuštěný místa? Tak my řešíme rádi hovadiny, jakéhokoliv rázu a já si myslím, že je důležité dát lidem inspiraci pro to, aby, když už se budou chtít jako separovat, tak ať se separou na nějakém moc pěkném místě, který jako jim bude vyhovovat, protože psychika je to důležité v těchto těžkých časech. Určitě, takže my bychom jako rádi řekli, že lidi, kteří ovšem se dokážou jako oni, jako dokážou se izolovat právě na těch nejvíc cool místech, no, že jo? Samozřejmě. A navíc vlastně většinu těch jako dobrých opuštěných chrámů a hlavně jsou i skrytý ostrovy, které nejsou ani zakreslený na mapě, že jo? Vlastně jsou ilumináti samozřejmě a my jim děkujeme za jejich podporu. A těmi jsou Medvěd, Pavel Mikuličský, Lezonky Lukášek, Lubomír Ondříšek, Rolit, Tomáš Raček, Stanislav Hula, Science Riddle, Marian Krasianský, Pan Grvant, Pete Mary, Dan Kotel, můj anime kanál, jsem jeli to jako Balerin, Mrťas 3601, Jess Krysopes, Rasaki, Jan Radovanský, Michal Wolf, Jakub Chvojka, Pídí, Daniel Barnett, Jakub Lučan, Nena Olejuje, Julian Rulli, Buli 49, Pizba Maxolo, Lady Mary Jo, 605, Běďa von Kolín, Lukáš Arčer, Petr Petrovič, Lukáš Holna, Kargo, Snoux, Revdum, Zdej, Pavel Nasadečka, Přemyslovna, Adam Weishaupt, Machtiela Prvý a Šimon Matis. Takže vám děkujeme všem ostatním členům a děkujeme, že jste nám věnovali pozornost. Zatím se mějte a čau. Nazdar.